Tak jo, dobrý den, milí diváci, vítám vás na zahájení dnešního jubilejního prvního tech streamu. No, tak na začátku, jak už tady Darkory podotkl, ano, ten mi bylo jasné, že něco takového napíše, tak úvodní soundtrack byl skutečně z hry Red Alert. Command & Conquer Red Alert a byla to ta zremixovaná Electronic Warfare like verze samozřejmě, protože ve svém playlistu jsem tu ve své podstatě nenašel nic lepšího, co by tady tak nějak té tematice dnešního tech streamu odpovídalo, tak jsem prostě pustil tohleto. A ano, jak už tady chodí komentáře, dnes jsem si vzal košilku, ale o tom ještě všem promluvím, nicméně teďka než se pustím ke všem těm věcím, co vás asi zajímají, proč jste na dnešní stream přišli, nebo prostě co se chcete dozvědět, na co se chcete zeptat, k tomu všemu se dostanu až za pár minutek, prostě až lidi dorazí na začátek streamu, takže jako obvykle teďka na začátku si uděláme nějakou trošku off-topic talk show a já až tak někdy o čtvrt ve 20, prostě podle toho, co se to bude řešit, kolik postupně diváků přijde, tak se přesunu k těm hlavním tématům, protože stále vždycky, lidé vždycky přijdou pozdě a potom říkají, jo, já jsem nechtěl začátek, no tak já se radši podívám na záznam a se odejdou, takže z toho důvodu těch 10-20 minutek čekám, v textíku jsem možná dal, že prvních 30 minut to bude trvat, to je z toho důvodu, že já tady nicméně začnu právě některými tématy blízkými tomu, co se dneska bude probírat, to znamená tím technickým. Ale není to v součástí nadpisu, takže to jsou takový spíš zajímavosti zase kolem, co bych prostě v úvodu v krátkosti mohl říct. No a potom se dostaneme k vlastně rozebrání toho, co přináší nové grafické karty od Nvidia, Turing, vlastně architektura RTX, která teďka nahrazují GTX architekturu a právě na internetu kolem toho je spousta takových nejrůznějších fám a v diskuzí to kvete, nejrůznější blbostí, jak už tomu tak bývá, takže právě třeba pokud vy, někteří lidé, jste tady něco ohledně toho zaslechli, zachytili, tak možná bych tak chtěl trošičku některé věci uvést na pravou míru, protože zase tohle to je docela důležité, hlavně pro ty lidi, kteří se třeba rozmýšlí, jakou grafickou kartu si pořídí, co jim přinese a tak dále, a někdy se potom můžou rozhodovat na základě nepravdivých informací nebo řekněme zkreslených, nepřesných a je potom škoda, že si koupí něco, co jim třeba potom nemusí tak vyhovovat, než kdyby si koupili něco jiného. No a druhým tématem, potom co probereme teda nějak ty grafické karty, tam se samozřejmě podíváme na ten retracing, co nám to přináší, jaký je výkon s předchozí architekturou spotřeba, nastavení cen teďka, jak je to s tím vším. No a až tohle to všechno projedeme, tak se podíváme, pokud nám zbyde čas, jakože doufám, že ano, ještě na porovnání současných Intel a AMD procesorů a pro co jsou vhodné méně a podle toho, co vy na počítači děláte, tak jaká třeba aktuální architektura je pro vás nějakým způsobem relevantnější, zajímavější, co vy byste spíš asi v počítači měli mít, aby vám to teda plně vyhovovalo, abyste své peníze dali za něco, co prostě je určeno pro vás. A zase kolem toho je zase spousta fám, různých fanbojů, ať už ze strany Intelu nebo právě AMDčka a taky vzniká docela dost dezinformací, takže se na to podíváme trošku podrobněji. Zase tady já jenom chci říct, tohle to je Tech Talk style video. Takže jak už je i tady napsáno v pozvánce na tenhle event, dával jsem to všude, říkal jsem to právě i v té pozvánce na YouTube, tady já nebudu zacházet zase do nějaké extra hloubky, budeme na to všechno nahlížet z toho geekovského pohledu, což zase kdyby nikdo nevěděl, třeba jaký je rozdíl mezi geekem a nerdem, protože tohle to jsou dvě takové označení, které přišly z angličtiny ze západu, nicméně je mezi nimi docela podstatný rozdíl, tak ve své podstatě, pokud ho nikdo neznáte, tak bych teďka mohl říct, že právě geek je člověk, který se tak nějak zajímá o technologie, nebo může to být ale geek třeba, který se zajímá jenom o auta. To je prostě nadšenec do něčeho, ale řekněme, že se o auta zajímá tak, jako že se třeba kouká na YouTube na videa, nebo si čte nějaký katalogy, ale že by reálně vzal ten klíč, šroubovák a já nevím co všechno a šel to auto rozebírat, skládat, čistit, to už ne. Že je to nadšenec do té dané věci, zajímá se o to, baví ho novinky,
baví ho to sledovat, ale ne zas tak extra do hloubky, aby měl opravdu ty hluboké znalosti právě třeba z praxe, když se to potom rozebírá, jaký jsou s tím problémy a tak dále. Takže to je geek a to právě máme dneska hodně s technologiema, s popkulturou, pop hudbou, právě s všechny ty Star Treky, sci-fi, Star Wars, jo. Tak to máme geeky, ale právě potom máme i třeba Star Wars nerdy, na které taky narazíme na YouTube videích a jinde, který opravdu ten lore, ten kanonový nebo ten z legend znají do hloubky a jsou schopni o tom dělat opravdu rozsáhlá videa a třeba upozorňovat na některé chyby v současném kanonu Star Warsu, což není až takový problém z ruku na srdce, no ale třeba i na nějaké nedomyšlenosti samozřejmě původně ve Star Wars, než to nějak vysvětlili a tak dále. Takže rozdíl právě mezi geekem a nerdem je ten, že nerd už něco fakt zná do hloubky a dalo by se říct, že v tom daném oboru nebo v té dané věci, o čem se zajímá, je to opravdu už expert. Nejenom, že prostě ví něco, ale ví opravdu všechno podstatné a ještě víc. Jo, nejlépe z praxe. Takže tady nicméně tyhle ty geek talky jsou určené spíš pro široké publikum, abych já tady tak nějak lidsky pohovořil o tady těchhle těch technologických věcech v případě tady tech streamu a vám třeba rozšířil obzory nebo vás právě přivedl na to, že si o tom ještě zjistíte nějaké další informace, které já jsem tu právě neřekl, které přeskakuji, protože mi v základu připadají třeba nadbytečné, jo, to až tady pojedu různý ty informační slajdy a tak. Tam je spousta technických specifikací, které valné většině lidí tady asi nic neřeknou, takže já se u toho nebudu zastavovat, že jo, jinak zase to bych tady mohl rozebírat hodiny a hodiny. Když se třeba budete chtít podívat jenom na tu konferenci, kterou měla Nvidia ohledně těch nových grafických karet, tak jo, jenom tam, aby narvali všechny ty informace a samozřejmě i ten marketing, tak dlouhé hodiny, já to tady potřebuji srazit tak nějak do rozumné velikosti ten stream, takže říkám, nebudu zacházet do detailů, ale vždycky se budu vás snažit odkazovat na nějaké další zdroje informací, kde kdybyste chtěli si můžete zjistit více. Tak, dobrý, takže tohleto by tady mělo zaznít tak nějak v úvodu, máme 19.05, diváci docházejí, takže já jsem rád, zdravím všechny ostatní, kteří mezi tím přišli. No, na pozadí bychom si teďka mohli ještě pustit nějaké ty soundtracky, než teda začnou ty témata. Já si myslím, že naposledy jsme skončili někde u Army. Myslím, this is the war. Takže v tom budeme pokračovat, no a potom, ale během samotného tech streamu už pustím naší obvyklou podkladovou hudbu, která hraje i v tech talkcích, protože tech talk už dlouho nebyl, takže snad zase to už nemáte tolik oposlouchané. Tak, máme tu teda nějakou tu podkladovku z Army 3, pokračuju v tom playlistu. Tak já už vidím, že teda píšete nějaké otázky, já na ně hnedka budu reagovat. Co bych tady zase ale v úvodu chtěl říct, je důležité to, jsem se hodně zajímavě prohodil slova, já tady vždycky proberu nějaké to téma, nějaký ten bod, a potom budu reagovat na to, co jste psali v chatu pravidelně, během toho streamu si vždycky pokusím udělat chvíli, abych reagoval na to, co jste psali, ale chápejte, že já vždycky musím nějak dokončit tu myšlenku, nějaký ten bod, takže nebudu pořád koukat do toho chatu, jak už na většině streamech mám zvykem, jo, že já se do chatu dívám v nějakých, řekněme, pravidelných intervalech, ale ne, že bych prostě vždycky, když tam někdo napíše, se tam hned podíval, když mám něco v hlavě, co potřebuji doříct. Já jako v tomhleto nejsem nejlepší streamer, já ten multitasking moc nezvládám, takže musím se vždycky soustředit na jednu věc. Vy s mašinky streamy, ano, tam když hodně přemýšlím o věcech, jak řešit a lidé mi třeba píšou do chatu, že jsem někde něco přehledl nebo udělal něco špatně, já to ignoruju a potom ta chyba se projeví, takže asi tak. Takže probereme ty grafiky, nějakou část, potom se podívám na to, co vás tomu zajímá. Pokud vy byste se k tomu třeba chtěli něco doptat, tak já vám na to odpovím, až vyřešíme to dané téma, tak zase budeme v něm pokračovat zase nějakých dalších částech. Co se týká vašich technických otázek mimo tady ty témata, které budeme probírat, tak ty ale budu řešit až úplně nakonec, kromě nějakých, na kterých jsem schopen odpovědět ano, ne, možná. Jo? Takže zase obecně off-topic vaše technické dotazy až nakonec budu řešit, že předtím prostě budeme řešit věci, které se dneska mají probírat. Tak, a teďka už teda k těm vašim dotazům. Takže Darkory tady zase ho nahodil pokrok ve své módu, fajné. Jo, jinak já ti pořád dlužím nějaký ten dubbing, že jo, já teďka, no, na příští týden na to budu mít chvíli. No a to ještě bych měl organizovat nějaký ten podcast, kam taky Darkury chtěl přijít, aby řekl nějaké své zkušenosti s Total Warem, teď už ani nevím kterým, prostě nějakým na mobil.
Přiznám, že jsem prostě vůbec víc nezjišťoval k tomu, protože nebyl čas. Tak, ale o tom ještě pohovořím za chviličku, takže teďka ty vaše dotazy jsou se teda... Ano, mé oblečení, tomu se za chvilku dostanu, já už jsem si tady zase sepsal body, takže no, to ještě úplně jako v tom opravdovém úvodu tady těch streamu, jako už k tématu začnu tyhle věci rozebírat. Já RTX Klo nemám předobjednané, nemám důvod objednávat, já jsem svou 1060 aktuálně naprosto spokojen s tím, co hraju, takže nemám zájem kupovat zatím. A pro zákazníka já ještě teda ne v tuto chvíli, ale je možné, že v během týdne už se bude objednávat teďka, no. Berhofe, co se týká mého plánovaného počítače, tak ono to vypadá, že já to ještě tak o... půl rok až tři čtvrtě rok budu muset odsunout, protože peníze, které jsem si ušetřil stranou, možná budu investovat do něčeho jiného. A teďka, když je mi to trošku líto, ale na druhou stranu, ten můj počítač byť zlobí, tak to je taky jedna z věcí, kterou tady za chvilku budu říkat, ještě jako před téma takové, tak funguje. A já teďka spíš přemýšlím, že někde koupím bazarově novej procesor do toho mého soketu X79. Nějaký ten iVibery 3930K. Jo, někde z eBay bazarově se dá koupit, koukal jsem i za $290-280, což bych byl schopen bez problému zaplatit, plus nějaký poštovný, mohlo by to vyjít, doufám, na $310-320. A kdybych si to tam dal, tak bych měl opět v počítači 6 jádro, který by jsem si samozřejmě nataktoval a mohl bych s tím ještě nějakou dobu fungovat. A navíc potom bych, až si budu dělat ten upgrade za ten půl rok, tři čtvrtě rok, ten skutečný, budu měnit všechno, prakticky včetně i ty třeba ty grafické karty, tak zároveň potom já to železo, co mám teďka, nebudu muset vyhodit, protože jediný, co je na tom mým aktuálním počítači špatný, je ten procesor, který mu prostě klekly 2 jádra ze 6. Což jako docela zamrzí. Jinak základní deska je v pohodě, 32 GB RAM je v pohodě a tak dále, takže si říkám, že ta investice by byla dobrá, že by jsem si ten počítač potom tady nechal. Jednak na testování zákaznických počítačů starších, jo, který má ještě DDR3 a tak, to já tady vždycky musím mít věci na testování kvůli zákazníkům, takže to jedna věc. A potom by jsem si z tohohle mohl udělat nový render PC a to, co mám vedle, kde mám jenom Haswell 4 jádro, tak to bych naopak prodal jako komplet. No, takže teďka uvažuji spíš o tom a potřeboval bych od někoho někdy scháním někoho, kdo by mi poradil, jak je to s nakupováním přes eBay nebo Amazon, protože já s tím moc zkušeností nemám. Byť nakupuju počítačové díly z zahraničí, tak to už mám většinou jakoby buď z Německa, anebo přes známý zprostředkovatele, který prostě mají ty velké obchody. A takže jako já jsem nikdy nemusel tohle to řešit. No, tady to je taková odbočka na začátek. Tak, jinak koukám, že diváci teda už dorazili. Máme 19.11, což je krásné. Ano, tamhle se koukám na svůj Colt 1911, teda airsoftový. Ano, a nemůžu ukázat na streamu, protože zase někoho by z toho mohlo klepnout, že? Tak, co ještě máme? O, ano, jsem rád, že Bedřich asi tady někdo všiml, protože dneska jsem se tady plně nachystal na stream, no plně. Ne úplně, jak bych chtěl, ale nachystal jsem se aspoň tady během půl hodinky předtím. A můžu vám například ukázat, že Bedřich, vládce všeho míra, jak tady někdy divák náš James píše, tak ten tu skutečně je a nachystal jsem pro něj i jeho vlastní webkameru. Takže až vás bude nudit můj nudný obličej, tak prostě se tady můžete chvilku kochat kocourem. A třeba přemýšlet o tom, co jsem řekl, jestli vám to dává smysl, protože ano, je tam kamera. Je to live feed. No, tak, dobrý. Takže koukám, že diváci ještě pořád přichází. Jinak ta 1150, že tohle bude podporovat, na to jsem se už Berhofe díval a vypadá to zajímavě. Ale jinak díky, že to píšeš stejně. No, ale já ten upgrade ještě budu muset asi trošku přesunout, protože peníze půjdou asi jinam. Denisy, no? Slečna, hehe. Ono to má něco spíš společného s těmi streamy z dovolené. Tak přes destřu. Aha. Tak, jinak teda všem ještě jednou teda přeji dobrého večera. Důležité věci k zahájení streamu už tady zazněly. Ale řekněme, že teďka teda už přecházíme teda do oficiální části tady streamu k tématům.
Takže nám tady dohraje soundtrack z Army 3. A takový ty věci bokem teda už končí. A přejdeme do našeho oblíbeného soundtracku, který máme vždycky v TechTalk videích. Tak a mám ho jako fakt podkladovku, nemělo by to být nějak rušivý. Takže, ještě jednou teda pro diváky, co přišli, jednou zopakuj. Na vaše dotazy budu reagovat v pravidelných intervalech vždycky, když dokončím myšlenku daný téma. Prioritu budou mít samozřejmě dotazy k tématu. Vaše nějaký technický problémy, pokud byste chtěli doporučit nějaký počítačový periféry, počítačový komponenty, tak to budu řešit na konci streamu. Jo, během streamu dotazy, komentáře k tématům, které se budou probírat. Tohle to je Tech Talk streamovaný právě z toho důvodu, aby jsem měl okamžitou zpětnou vazbu, když bych něco neřekl přesně, ještě by vás něco navíc zajímalo, vy se můžete zeptat a já vám odpovím, pokud to bude v mých možnostech. Někdy možná dáte otázku, kterou pořádně zodpovědět by trvalo pomalu samostatný stream, takže zase někdy vám prostě nedám úplně odpověď na všechno, ale budu se snažit, jinak děkuji za follow. To mě ještě dostává k jedné věci. Uživatel Twitche Rolip44 před 7 hodinami, kdy jsem nestreamoval, poslal donate 57 korun, takže mu za to děkuji. Že někteří lidé, koukám, posílají i donaty mimo streamy, teď jsem si toho všiml, takže díky jemu. Tak a samozřejmě ještě chci poděkovat tady Darku Rimu, našemu největšímu patronovi na našem Patreonu, za jeho podporu $10 měsíčně. Takže tohle to jsem teda shrnul a teďka teda k tomu, proč mám třeba na sobě košily. Víte, vy mě asi znáte spíš ze streamu, že nosím nějaký mikiny, nějaký trička, trošku olivový, zelený, militantně založený, jako neomilitary spíš stav, znáte mě z airsoftových videí teďka, jak tam pobíháme v Woodlandech. No, ale já jsem vám chtěl pro změnu ukázat, jak vlastně vypadám tak nějak normálně, když chodím mezi lidi tady po Praze a okolí, hlavně teda, když chodím do firem, opravovat počítače, prostě plním zakázky a objednávky svých klientů, zákazníků. Takže normálně, když řeším IT věci po většinu dne, kdy normálně, že opracuju, podnikám, tak chodím takhle, takže jsem si řekl, že dneska bude docela zajímavý vzít si pro změnu tu košili, takže to je první věc. Takže pro diváky, kteří to náhodou netuší, tak ano, já pracuju v IT, mám vlastní firmu, maličkou firmu, ale tady prostě poskytuju IT poradenství, řeším právě upgrady počítačů, odvěrování počítačů, právě návrhy nových sestav, prostě všechno, co je spojené s počítači a jejich příslušenstvím a zajišťuju to právě třeba i pro firmy jako servis, když jim něco přestane fungovat, tak to jdu řešit. Ať už na softwarové úrovni nebo hardwarové. Myšleno na softwarové, hlavně řeším operační systémy, neřeším jako, že bych byl programátor a opravoval někde kód, to zase jsou jiní experti, já se zaměřuju prostě na ten hardware, na řešení problémů, který jsou s počítači, kterým dochází v terénu z nejrůznějších důvodů, diagnostiku těch komponent a samozřejmě to, že se potom vyznám na tom trhu právě, co je za nabídku, abych těm i firmám nebo i pro školy jsem už stavěl počítače, pro školy jsem vybavoval IT učebny, aby prostě do těch počítačů za co nejlepší peníze dostali to, co by tam nejvíc využili. Aby tam právě nekoupili něco, co je zbytečně předražené, nebo naopak něco, co je levné, ale ten počítač by potom nefungoval tak, jak by si třeba ty lidé představovali. Takže jo, tohoto je moje činnost. Tak, ale od toho bokem, tohle to nemá být nějak jako komerční, tady se mají probírat témata. Takže prvním tématem je, že stream se může kdykoliv přerušit. Můj počítač je ve stavu, že má procesor po mrtvici, už jsem to říkal na mnoha streamech, to znamená, že kdykoliv jim může crashnout a přeruší se stream, já ho bych tak aspoň do 2-3 minut zase obnovil, takže se nedivte, kdyby se něco takového stalo. Takže další věc je, že já na dnešní stream nejsem zase až tak úplně připraven po té znalostní stránce, takže možná, když mi někdo napíše nějakou hodně zajímavou a hlubokou a řekněme komplexní otázku, tak na ní nebudu možná schopen odpovědět, co se týká těch Nvidia grafických karet. Já jsem totiž původně plánoval, že včera a dneska si na to sednu, tak aspoň na 8 hodin dohromady a budu to všechno studovat, abych opravdu byl připraven. Nicméně, mě v pátek přestal fungovat počítač přibližně, už jakože úplně. Rozsypaly se mi Windowsy, já jsem stále na Windows 7 a tak jsem si řekl, OK, já zkusím už prostě přeinstalovat Windowsy, protože mám ve svým počítači od roku 2014, takže už jako 4 roky mají za sebou, hodně instalací, hodně odinstalací, takže jsem si řekl, je docela možný, že už to prostě je špatný a řekl jsem si, že rovnou nainstaluju Windows 10, když už jsme u toho, že jo.
Protože například webkamera, přes kterou aktuálně mě vidíte, tak to je Logitech Brio a tahle ta kamera umí pod Windows 10, nebo takhle pod Windows 8 a vyšší, pokud se neplotu, nebo 8.1 a vyšší, teď si nejsem 100% jistý, no prostě pod těmito Windowsy umí nahrávat až ve 4K 30fps nebo ve Full HD 60fps. Bohužel pro Windows 7 neexistují takové USB drivery, aspoň teda podle Logitechu, a tudíž pod 7 to neumí, takže umí jenom to, co mě teďka vlastně snímá, a to je Full HD 30fps. Potom ještě teda umí 720p v 60, ale kdybych měl se desítky, tak by to umělo třeba 720p v 90fps, což by bylo awesome. No tak jsem si řekl, i kvůli tomu prostě dám si desítky, byť je osobně rád nemám, samozřejmě klientům je instaluju, všechno znám s nima, jak se pracuje, tak prostě já mám pořád radši sedmičky, daleko víc mi vyhovujou po uživatelské stránce. A tak jsem si to prostě nicméně řekl, že teda dám desítky si do počítače, no a to byla ta katastrofa, která způsobila, že dneska málem stream nebyl. Protože Windowsy se nainstalovaly desítky, já jsem si je aktualizoval, aktivoval, začal jsem tam spát spoustu svého softwaru. Já mám v počítači 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 harddisků, jo, kdyby vás zajímalo. Mám tam ještě diskový řadič, mám tam prostě spoustu, zvukovou kartu, mám tam prostě spoustu rozšiřujících věcí, takže nastavit ty Windowsy, dát tam zpátky všechen software, co používám, to nebyla sranda, jo, zabralo mi to celý den. Ale i při tom dnu mi to připadalo, že ty Windowsy reagovaly nějak pomalu. Že prostě to nebylo takový, jak jsem si představoval pod těma desítkama, že by to fungovalo nějak lépe. A já jsem naštěstí pořád na druhém SSDčku měl ty původní Windows 7, které už ale právě blbly. Ale jsem tam se ještě podařilo je zapnout, aniž by tam nějaký drivery crashly, který jsem nebyl schopen jakoby opravit, protože tam psalo nějakou chybu přepisu, byť jako to nedávalo smysl. No tak jsem si to nicméně ještě mohl srovnat a zjistil jsem, že ten můj počítač s tím socketem X79 prostě pod těma Windows desítkama funguje, ale hůř jak pod sedmičkama. Já jsem zkoušel propustnost USB trojek, šla o třetinu dolů oproti těm sedmičkám. Zkoušel jsem i propustnost SATA trojek, jak integrovanýho, tak přes ten přídavný řadič, opět to šlo prostě dolů, takže harddisky SSDčka chodily pomalejš pod těma desítkama, přitom jsem tam dával ovladače, zkoušel jsem i dávat starší verze ovladačů pro desítky, když jich moc nebylo, nic nepomohlo. Takže nakonec jsem to všechno po tom dnu práce musel smazat, protože ten počítač opravdu výkonnostně trpěl. A nebyl jsem to schopen ovladači nějak ošetřit, dokonce jsem zkoušel dát tam ty původní univerzální Windows 10 ovladače a pod nima to fungovalo ještě trošku hůř, takže nešlo prostě. Takže jsem to musel všechno smazat a načisto jsem si znova nainstaloval Windows 7. No, takže mezi tím jsem ještě samozřejmě musel tady třeba pracovat na tady tomhletom notebooku pro jednoho ze zákazníků, takže jo. Pochopte, že možná dneska neodpovím na všechny vaše otázky, ale případně bych je potom dopsal, když bude záznam do komentářů nebo je vložil do obrazu titulkem, takže to jenom byste ještě věděli, co se dneska dělo tak nějak v začátcích. Takže je vidět, že ne na každém počítači Windows 10 fungují líp jak sedmičky. Na mém minimálně ne, třeba tady vedle mám ten socket Z97 a s Haswellem refresh architekturou a tam desítky fungují bez problému, na tým ne. Takže jsem odsouzen dále používat sedmičky, protože ovladače prostě pro tuhle tu moji platformu na desítkách jsou nějaký odfláklý. Ano, to je, mě Windowsy desítky a já vůbec asi Microsoft musí strašně nenávidět, no. Takže asi tak. Dobrý. Nicméně já jsem Windows desítkama obklopen, jo, na mém novém notebooku, na mém předešlém notebooku, na tom mém renderovacím počítači, jo, jako... Ale na mém hlavním počítači pořád sedmičky budou hold trunit. Tak, žraločák nebyl upozorněn na stream, tak to je podivné, protože v událostech a všude to zaneseno bylo. Na co 60fps u talkshow? No, zrovna tady u talkshow samozřejmě mít kameru na 60 frameů. Víte co, jako tohle to vypadá docela plynulé, jo. Ale jo, já vám to schválně ukážu, když to přepnu jen tak pro na chvilku, ono to bude v menší, že jo, protože já to mám zarevnaný pro Full HD, jo. Ale když tu kameru teďka jenom přepnu, jo, to je to samé jako, že lidi, když YouTube začal umět 60fps a nejenom 30, lidi říkali, a 30fps na video stačí, na co 60. Díváte se dneska na YouTube na akční hry nebo něco takového v jiným než 60fps? No já osobně ne. Protože ta 30 to prostě vypadá, no jak to vypadá. Tak, teď jsem si přepl kameru,
stále jsem 30 fps, teď je to 720p, ale přepneme na šedé. Je trošku jinak plynulý, ne? A samozřejmě tady pro talk show, kde vidíte jenom můj ksicht a já mluvím a sem tam rozhazuji tady rukama, tak je to k ničemu, jo? Ale já tady s tohletou webkamerou mám i jiný plány. Já jsem s tím chtěl točit i nějaký jiný, sem tam i outdoorový věci, třeba když tu kameru připojím k notebooku. Například já jsem právě přemýšlel, že by jsem si vzal na tu dovolenou a chodil tam s notebookem a s tou kamerou právě třeba i po okolí toho hotelu a podobně. A tam prostě natáčet v 60 fps, teď je to pěkný, když to ta kamera umí, že jo? Ale jo, chápete, jo, že tak jako tu kameru já jsem si pořídil i kvůli tomu, tak zpátky do 30 fps full HD, tak no. Takže říkám, jo, já s tou kamerou chtěl i točit trošku jiný věci, než jenom takovýhle věci, co se týká talk show a tady ksichtů. No, takže jsem si proto říkal, že ty desítky by byly fajn, ale nefungovalo to. Jo, by the way, právě že ta kamera mě přivedla k tomu, že ty Windows desítky opravdu zlobí s těma ovladačema. Protože když já jsem tam právě zkusil nastavit normálně full HD 60 fps, tak ten obraz se frýznul. A já jsem si říkal, jen tam problikávali pixely, jo, bylo toto. Jsem říkal, co s tím je? Tak jsem zkusil 720p, 60 fps. A tam už ty framey jako běhaly, ale sekalo se to. Jsem si říkal, tyjo, to skoro vypadá jako by to USBčko, USB 3 pochopitelně, jako nemělo dostatečné jako bandwidth, aby ty framey odcházely. Tak jsem tam nastavil 720p při 5 fps a najednou to bylo opravdu na 5 fps, ale při 10 už to zase mělo problémy. No a potom mě to napadlo, dal jsem tam flashku, pustil jsem benchmark, naměřil jsem úplně šílený hodnoty, vrátil jsem si tam Windows 7 z druhého SSDčka a bylo to, jak to mělo být. Takže právě třeba ta kamera mi pod těma Windowsama dokonce vůbec nefungovala, protože USBčka, všechna i USB 2 bohužel, byly tím tak ovlivněný, že byly tak zpomalený, že dokonce ten obraz ani na 720p neprocházel. Hruza. Tak. Dobrý, takže asi takhle. Jo, jinak třeba tady s tou kamerou já potom chci dělat i, když budu dělat nějaký indoor akce, protože já zatím nemám lepší jakoby kameru, tak jsem si říkal právě, kdybych potom někde vyrazil, tak by jsem si ve své podstatě tuhle tu webkameru vzal a připojil k notebooku a mohl právě i někde na nějakých expách a podobně dělat prostě záběry s tím. A zase, když to máte v 60 fps, je to trošku lepší, než kdyby to bylo jenom ve 30. Jo, proto já jsem si pořizoval takhle drahou webku původně. A na tom mým notebooku samozřejmě zabírá 4K ve 30 fps, což je to awesome. No, takže to jsou zase zpátky ty důvody, ale od tohohle už teda pryč. A zase zpátky teda k tématům. Takže to byl můj nezdar z Windows 10 na mým chipsetu X79, kdyby to někoho zajímalo. A teďka už máme 19.27, takže pojďme k hlavnímu tématu. Jo, ještě Berhov tady psal, jestli se mi nenainstaloval s aktualizacemi i ten update mikrokódu. Já právě mám dojem, že ne, protože když jsem měřil samotný procesor před a po, tak výsledky byly úplně totožný. V Sinebenchi R15C testoval jsem to ještě, ježišmarja, co to bylo, v Superpi a ještě jo, v tom Realbenchi. Jako To bylo stejný, jako procesor fungoval úplně stejně, ale všechny ty ostatní periferní zařízení byly šílený, no. Nevím proč. Prostě drive, no vím proč, drivery byly nějaký jeblý proto. Tak. Ale teďka už teda k RTX grafikám, jinak ještě teda na chvilku vám tady samozřejmě pustím kocoura, aby vám nebylo smutno, že už z toho nějakou dobu neviděli, takže tady ho můžete vysele vidět. Tak a zpátky na mě. No a to mě už dostává k tomu, že já se asi přepnu už do toho obrazu, který budem samozřejmě dneska využívat. No a pro představení těch Nvidia RTX grafických karet jsem vybral české stránky, byť samozřejmě pokud se zajímáte o IT, tak spíš odebíráte nějaké zahraniční média v angličtině, ale právě i pro ty diváky, kteří třeba nevládnou tak dobře angličtinou a chtěli se něco dozvědět, tak já osobně například sleduju stránku PC Tuning, kde obecně se dozvíte dobré informace, píšou tam docela dobří novináři, redaktoři, až na pár nějakých výjimek jsem tam, že tam promítnou nějaké svoje vlastní názory, tak je to docela OK stránka pro zjišťování novinek, jako z těch českých na informace ohledně počítačů a jejich periferií. Takže to tady ukážu a právě, jak říkám, tady lidi, co se o to až zase tolik nezajímají, se v češtině teda dozví shrnutý všechny ty důležité informace. Takže já dneska budu hlavně čerpat tady z těch stránek,
Takže už se tam přepneme, doufám, že všechno bude fungovat. Tak, ano, jsme tady. Jinak omluvte tady ty šílený reklamy po stranách, no, je to no, na zabití, ale těch se holt nezbavím. Takže, ano, já jsem teďka tady teda na PC tuningu, samozřejmě hodím vám to tady i do chatu, lidé v záznamu to budou mít samozřejmě všechno nalinkováno v popisku videa. Tak, no, já jsem teďka tady teda v záložce samozřejmě hardware, grafické karty, protože o tom se budeme bavit. No a tady už mají několik článků, které právě tak nějak rozebírali, co bylo na té Nvidia velké konferenci ohledně uvedení těch nových grafických karet a tak dále a tak dále. Budeme se tady dívat i na výsledky testů, které naměřili tady tahle té nové generace grafických karet oproti té předchozí nebo i AMD grafikám. Já jsem se díval i na samozřejmě zahraniční testy a to, co tady naměřili, ve své podstatě odpovídá, takže nemám žádný problém jakoby to tady ukázat, nemají ty testy nějak zkreslené, jak třeba taky párkrát měli, že tady naměřili trošku zvláštní věci, někdy naopak nižší výkon, někdy vyšší, no, ale tady by to mělo docela sedět, takže vám to tady ukážu. OK. Proč mi teďka volal? Aha, jasně, já jsem nepřepnul obraz. Ty vago, já jsem dobrý týpek, co? OK, tak ještě jednou. Víte, jak jsem si instaloval ty Windowsy znova, jo? Tak ne, ještě všechno funguje tak, jak je a zjevně tahle klávesová zkratka, kterou běžně používám, nefunguje. Z-click. Díky, díky Denis, už mi to došlo, fajn. Dobrý, takže. Ještě jednou znova, uvidíte tady ty úžasné reklamy, na které jsem referoval, jsme opět na této stránce, na které jsem posílal odkaz a jsme tady v tomhletom článku. Tak, znova projedu, to, co jsem tady říkal. Představte si znova můj komentář tomu sražený, takže tady máte spoustu těch textíků, který vás nemusí až tak zajímat a to je ten problém s tím chatem. Protože já prostě, když to, tak se nejsem schopen, jo, vnímat víc věcí. Takže tady říkám spousta informací, spousta slajdů, který, jak jsem se říkal tady, jo, třeba tohleto, tuninka sem, moc lidí nezajímá a úžasné reklamy se budou pouštět. Tak, dostali jsme se tady na stránku číslo 3 v tomhletom článku. A teďka, tady vidíme reklamu. A reklamu. Buf. Ty, já si snad nainstaluji adblock jenom kvůli těmhle těm streamům, protože tohle mě neuvěřitelně triggeruje. Tak, tadyhle vidíme Turing, Tensor Cores, Deep Learning, Super Sampling. Opět, tyhle ty věci asi moc lidem neřeknou, prostě, že to umí. No, ve zkratce. Tady to vidíte, že vlastně ta grafická karta je schopná se učit tím strojovým učením, aby v některých hrách dosahovala lepších a lepších výkonů podle toho, jak ty hry se na tom pouštějí, což se právě bude aplikovat s novými vždycky ovladačemi od Nvidia. Takže očekáváno od toho, že výkon grafických karet bude růst s tím, jak lidé budou ty grafiky používat víc a víc, než oproti tomu, jak se to dřív štelovalo ručně ty programátoři těch ovladačů ve své podstatě, jo? Což je jedna z věcí. Samozřejmě to umí další věci, ale to je asi tak nějak. Jo, že třeba odstraně anti-lazingu, další vlastně věci, jak vylepšovat obraz, deep learning, strojový učení, tohle to všechno to zvládá líp jak předchozí generace. A teď už jsme u toho ray tracingu. Tak, tohle to je právě ta nejvíc rozebíraná věc ohledně tady těch grafických karet. Spousta lidí právě říká, že to je blbost, že oni od těch grafických karet chtěli výkon. Když se dozvěděli, kolik ty grafické karty budou stát a jaký mají výkon, tak právě začali doslova hejtit Nvidia. To všechno postupně rozebereme, co vedlo Nvidia k dejce nový politice, také trošku k přeznačení, dalo by se říct jejich, no, jak to říct česk nějak ideálně. Prostě těch řad jednotlivých grafik, těch modelů, jo, o tom všem si povíme, jo, tuhle ty věci vím, ale nejdřív teda ten ray tracing, o čem jste možná slyšeli, což je asi to nejvíc prezentovaný ohledně těch grafik. Tady právě překliknu teďka na tenhle ten článek. Jo, tady zase bez problémů si ho najdete tady, to je tenhle ten. No a já už jsem se tady rovnou asi podíval do kapitoly 5, protože ty ostatní zase můžete si projít, jo, jsou tam zajímavé informace, ale myslím si, že pro většinu lidí nejsou podstatné. Tadyhle, jaký teda tahle ta vlastnost má přínos v praxi? Tady to úplně není, řekněme, dopodrobna vysvětlené, abyste si to nějak představili. Máme tu nějaký screenshoty, které to trošku popisujou. Jestli v podstatě ten ray tracing, jak jsem se před chvíli snažil najít to české slovo, je zase práce se stíny, s odrazy světel,
ale i dalo by se říct s procházením jakoby světla přes objekty, například právě přes skla, což je tam potom na dalších i screenshotech, jo. Nebo v odrazy ve sklech, jo? Že třeba vidíte, máte nějakou prosklenou plochu a vy vidíte, že jo, přes to sklo na druhou stranu, co tam je, a zároveň se něco i odráží z druhé strany v tom skle jako ve skutečnosti. A ten ray tracing a ty další vlastnosti těch grafických karet, on je to pochopitelně trošku složitější, ale zjednodušuju to tady pro obecné pochopení, tak právě to zase umožňuje celkově vyrendrovat, zase další cizí slovo, který možná někteří lidé neznají, ale prostě vytvořit ten počítačový obraz v těch vašich počítačových hrách, ale i ve spoustě dalších věcech, tak aby vypadal víc autenticky, realisticky. Tohleto, jak se renderoval obraz, vytvářel počítačový obraz grafický do současnosti a jak to právě ray tracing mění na téhle té nové architektuře grafických karet, tohleto například velice pěkně a jednoduše vysvětlil Linus na svém kanálu Linus Tech Tips, ale samozřejmě, jelikož je to Kanaďan, tak je to v angličtině, právě proto tady mám tuhletu záložku. Takže tady v tomhletom videu, který možná už někteří zase viděli, pokud se o to zajímáte, já vám ho tady zase linknu pro diváky, který koukají ze záznamu, bude v popisku, tak tadyhle se můžete právě dozvědět, jak se renderoval obraz doposavať a právě jak se postupně vyvíjel právě od těch původních nějakých 2D až potom 3D her. A tady potom vlastně v téhle té části TLDR. Rendering a game today isn't fundamentally different from how Star Fox was rendered on the Super Nintendo in 1993. Ray tracing, meanwhile, is fundamentally different. So it's a simulation of light interacting with the world space, acting sort of like an eyeball in reverse. So instead of rays of light coming in, rays are actually cast out from the camera position, where your screen is, and then everything is calculated from there. Tak, tady to stopnu, abych ještě nedostal od něj nějaký copyright či co. V každém případě na tohle to vás můžu odkázat, bude to pravděpodobně v záznamu v kartice vpravo nahoře. Takže v angličtině, jo? Nicméně tady je to pěkně vysvětlený. Je to úplně nový způsob, jak právě pracovat s tou počítačovou grafikou, s tím renderováním toho obrazu, je daleko zase realističtější. Protože teďka, když se tady podíváme na ty screenshoty, tohle to je samozřejmě zase Nvidia marketing, jo, takže ve většině her takhle blbě nasvícený scény nemáte. Ale vidíme, že tady máme asi nějaký interiér baráčku a tadyhle máme nějaký okno, přes který teda prochází světlo a nasvětluje nám tady stůl, tady máme samozřejmě stíny vrhaný těma mřížkama v tom okně a tak dále. Takže to je jako, jak je to prezentovaný, vy to vlastně nevidíte přes kameru, ale tady je no, direct only. Jo, vlastně jenom to samotné světlo. Potom takhle nějak to vypadá v těch našich počítačových hrách, jo. Že vy byste měli, kdyby tam opravdu to světlo procházelo, jak se to dodnes renderovalo, jo, kdyby to světlo prostě procházelo, zdroj světla byl prostě někde tady, že jo, sluníčko, a světlo nám procházelo, tak vidíte jenom tohle, protože ty původní dneska způsoby renderování vlastně neuměly reálně oni to uměli simulovat, ale ne reálně počítat ty odrazy světel, jo, vidíte, že tady se nám to světlo vůbec nešíří a zbytek toho interiéru je prostě temný, protože to světlo vlastně umí dopadat na ty plochy, ale tam skončí, dál se neodráží jako ve skutečnosti. Potom takhle to vypadá v těch našich počítačových hrách a jde o to, že skutečně vývojáři her doposavať museli ve všech počítačových hrách právě přidávat umělá jakoby světla. Že to, že vy tady vidíte, co se děje, je, že ten designer té úrovně, v tom případě tady toho baráčku, právě udělal to, že tady přidal jakoby umělá světla, aby vy jste tam teda viděli, co je. Byť tady žádný zdroje světel, který by to nasvětlovali, nejsou, tak je tam právě přidal, protože ty odrazy, který přichází tady z toho okna, to neumělo počítat. A ono je to totiž strašně samozřejmě náročné v reálném čase tohle počítat. Je to spousta výpočtů, počítáte fyziku. Fyziku odrazu světel, tak jak je máme i ve skutečnosti, a to je samozřejmě velice náročné. A tyhle ty nové RTX grafické karty od Nvidia už přichází s tím, konečně jsme se dostali technologicky tak daleko, že už tohle to můžeme začít v reálném čase počítat. Ono totiž to šlo i v minulosti. Třeba ve filmech se to dělalo, když se dělaly CGI scény. Ale tam jste měli prostě obrovský renderovací počítače, který třeba jeden snímek, že jo, toho filmu, renderovali několik hodin.
a vy potřebujete v počítačových hrách, aby vám to nejlépe ta grafická karta naservírovala tak, abyste měli těch snímků 60 za vteřinu a ne jeden za hodinu. Takže tohle to vlastně s tím Nvidia přichází s touhletou technologií a je to dobře. Jo? Spousta lidí na to nadávala, že proč zavádí nějaký takovýhle blbosti, že lidi říkali, nás stíny nezajímají, nás odrazy světel nezajímají, my chceme víc FPS ve hrách, jo? Ale tohle to je důležité, že se ta technologie zavádí, protože je to prostě další krok v tom, aby ten obraz pro další generace vypadal dobře. Jo, protože když si vezmete dneska třeba hodně dětí, když jim pustíte nějakou hru z 90, tak nad ní ohrnou nos jenom kvůli tomu, jak graficky vypadá. Já třeba vím, když jsem prostě ukazoval, nebudu říkat komu, ale mladšímu hráči třeba, že já jsem jako scháněl nějakou hru, co hrát a chtěl nějaký RPGčko. Tak mu říkal, no tak můžeš třeba zkusit nějaký starý hry, hrál si třeba, nevím, objevil si Baldur's Gate, a on řekl ne. Jsem mu řekl, je to 2D hra, vadí tomu, ne. Tak jsem ukázal Baldur's Gate, no neskous to. Ani té hře nedal šanci, jako nevím, jestli by ho bavila, nebavila, ale nedal jí šanci jenom kvůli grafice, jo. A teď si vemte, že prostě lidé by takhle zamrzli taky se v minulosti, že by řekli, nám 2D hry stačí, nebo nějaký základní 3Dčko a nechceme prostě dál, chceme víc FPS, nezajímá nás, že můžeme najednou mít stíny, že můžeme mít prostě chvění horkýho vzduchu a prostě spoustu dalších efektů, který postupně přišly, jo. Tohle to je prostě krok dalším směrem v tom, jak ten obraz může vypadat víc autenticky. Autenticky, co jsem to řekl, jsem tam přidal slabiku a je to fajn. To, že ta nová generace grafických karet od Nvidia tím pádem nepřinešla tolik výkonu navíc, protože se soustředili na tohle, je za to dáň. A ta technologie ještě není úplně hotová, to se taky musí říct. Zatím nejsou hry, které by to plně podporovaly, ale já jsem teda zatím se zasekl na tomhletom snímku, který pořád ukazuje, jak se to renderuje do dneška. Máme tady přidané level designéry právě umělá světla, aby tam nebyla tma, aby vlastně oni nasimulujou to, že takhle, když by přes to okno procházelo to světlo, tak by ta místnost měla být takhle světla, podle nich. Ale tohle to je jenom prostě zjednodušení, jo? Že tam přidá nějaký světla, aby to tak nějak vypadalo, ale podle Nvidia s tím retracingem by ta místnost měla vypadat takto. Pokud přes to okno prochází tolik světla, jak je tady prezentováno na tom stole a tady dál, tak by se toho světla do okolí mělo odrážet jenom tolik. Ne tolik, ale tolik. Takhle by ten obraz měl vypadat víc autenticky, realističtěji. No. A zase, když i hráči viděli tuhle tu scénu, tak řekli, ale tohle je nám do her na nic, tohle to je moc tmavý, to my nechcem. Ale teď si vemte, máte survival hry, máte Escape from Tarkov, máte prostě spoustu jiných hororových her, který zase díky takovýmhle lepšímu, realističtějšímu nasvícení, zase trošku jim to tu atmosféru zlepší. A co víc, musíme si uvědomit, že ty herní vývojáři, když musí přidávat do těch levelů, do těch lokací ty umělá světla, tak ve se podstatě pro ně je to trošku práce navíc. A když už se stane standardem, že skutečně ty grafické karty v nadcházejících letech, tohle to je první generace, ještě to nebude úplně ideální a hry ještě na to nejsou úplně připravené. O tom všem ještě budu mluvit. Ale že Nvidia se snaží protlačit tenhle ten nový standard už je dobře, s ohledem teda, jestli chceme, aby jsme se v počítačové grafice někam pohnuli a nejenom lovili další FPSka navíc, tak tohle to nám prostě umožní, že i ty vývojáři se budou moct zase starat o trošku jiné věci, že třeba budou moct ty levely víc propracovat, budou si tam moct hrát s travičkou, stromečkama, vodičkou a texturama a nebudou muset tolik času strávit právě umělým přidáváním světel, protože už se o to právě postará tahle ta technologie, se kterou samozřejmě zanedlouho přijde i AMD. Ta se samozřejmě taky vždycky snaží držet krok, takže dává to naprosto smysl. Jo? Takže znovu tady prostě, když překliknu ty obrázky, takhle je to simulovaný, zjednodušený, autory přidaný na svícení, takhle by to mělo vypadat, pokud to světlo je skutečně spočítané. Ty odrazy tady od těch ploch. Tak, tohle to je ten retracing. Problém je, že zatím není příliš počítačových her, které by to uměly použít. Už jich pár je, ale jich málo. Samozřejmě do budoucna se počítá s tím, že ta podpora se rozšíří. Doufejme. Tohle to je samozřejmě jeden z velkých problémů. Pokud si chcete tuhle tu grafickou kartu pořídit právě kvůli tomu, že chcete hrát třeba jenom ve Full HD nebo 1440p,
a nezajímá vás, že chcete 150 FPS. A řekněte si, jo, já hraju nějaký ty temnější hororové hry, baví mě to survival hry, že díky tomu budu mít lepší zážitek, to zní dobře, koupím si tu grafiku kvůli tomu. Určitě jsou i nějací takový lidé. Tak tady bych vás právě chtěl trošku mírnit, té první generaci to ještě není úplně tak dokonalý, vychytaný, to až v nadcházejících letech přijde a musíme teda hlavně doufat, že vůbec podpora ze strany her bude. Já osobně si myslím, že by mohla být právě už kvůli tomu, že to usnadní ten vývoj i těm vývojářům, protože oni se nebudou muset soustředit při tom vývoji těch levelů na ty světla, protože za ně to bude dělat grafická karta, oni tam dají na ten zdroj světla a zbytek už budou počítané odrazy. Jo, takže jinak tady k tomu máte nějaké další obrázky. Tak tohle to je RTX on, tady zase můžeme vidět nějaké rozdíly. Off, jo, tady zase nejlépe je, když si ty screenshoty otevřete vy sami, abych to ještě možná mohl dát úplně full screen. A ono se to stejně zmenší, když překliknu další obrázek, super. Jo, prostě můžete si tady všimnout, když se pořádně podíváte, že jsou tady, tohle to je zap, tohle to je vip, jo, zapnu to, vypnu to, jo. Je prostě tady jakoby to šíření světel je simulovaný, tady je počítaný. Možná si říkáte na těchto dvou obrázcích, že to prakticky není rozeznatelný. Když to budete mít v pohybu, když to nebudete mít jako statický obrázek, rozhodně si toho všimnete. Jo, vždycky většinou hráči, když viděl nějaký screenshoty z her, který prezentovali nějaký nový grafický efekty, tak právě nad tím ohrnovali nos a říkali, já, teď se to v tom obraze skoro nepozná. No, když potom si porovnáte třeba videa, kde je půl na půl obraz, kde je ten efekt zapnutý a vypnutý, tak v pohyblivém obraze je to daleko viditelnější. Ze screenshotu není to úplně OK. Jo? Takže to jsou tady nějaký obrázky tady ještě, tohle to je off. Tohle to je on, jo, zase si všimněte tady prostě nějaký ty stíny, tady to je, jo, to šíření toho světla z těch rukou, že je trošku jiný, autentičtější. Takže jo, a potom tadyhle máte video, který si sami zase můžete pustit na YouTube, kde v Tomb Raiderovi právě ukazovali to s tím retracingem zapnutým, vypnutým. Jo, a tady třeba ještě máte vlastně ve tváři, jak se to projevuje, jo. Že jsou tam takový ty detaily, jako právě, že ono to umí i ty odrazy od těch materiálů pořádně nasimulovat. Takže si můžete všimnout, že tady je vidět, že ta postava se dívá na nějaký výbuch. Že se dívá na nějaký plameny. Tady, když to není, tak tam v tom oku nějaký odraz je, ale to jsou většinou takový ty předsimulovaný jednoduchý obrazce, jo. Takže prostě i takovýhle detaily tady potom máme. Tady, jo, je to zase ještě líp vidět samozřejmě tadyhle na těch autech. Jo, že díky tomu retracingu vy vlastně uvidíte tadyhle tenhle ten efekt toho ohně, protože oheň vlastně je další zdroj světla pro to počítání, takže se nám to odráží na té karoserii toho auta. Nebo tadyhle máme, to je z Battlefieldu teďka novýho, jestli se nepletu, na jedné té mapě, že vidíte tady odrazy v těch právě oknech té tramvaje, jak se liší. Jo? Když je máte zapnuté, tak se vám tady vlastně odráží ta budova na druhé straně té ulice. Jo? Kdežto tady máte vlastně jenom hozenou zjednodušenou texturu. Jo, že tohle to je vlastně hodina, že je to průhledný, ale ještě s určitou viditelností je přesto pod určitým úhlem zase, že jo, nastavená textura jakoby té protější budovy. Ale tady se ta budova skutečně fyzicky odráží, že tady kdyby najednou proběhl hráč, jo, kdyby tady proletěl projektil, tak vy to uvidíte i v tom odraze tady toho skla, že ono to fyzicky prochází to světlo a odráží se tady od toho povrchu. Takže je to zase další, říkám, věc, která nám zvyšuje ta autentičnost. Nicméně je to úplná novinka, než se to integruje, než to pořádně poběží, ještě nějakou dobu to bude trvat. Takže pokud si chcete jen kvůli tomu koupit ty nový RTX grafiky, musíte očekávat, že to nebude asi ještě nějakou dobu dobře fungovat, tak jak byste možná čekali. Tak, takže tady právě je to například řešeno i v tom článku, že tady už Nvidia ukazovala nějaký nový hry, které by to měly podporovat, můžete se to tam tady dost dočíst, ale právě pokud hrajete starší hry, no na ten efekt zapomeňte a tady nemusí to v první generaci úplně fungovat, až druhá, třetí to asi nějak dotáhne, jak by se dalo očekávat, jo, takže vždycky je třeba trošku jako mírnit nějaký to nadšení do těch nových technologií, na druhou stranu
jak říkám, na mnoha fórech, diskuzích i YouTube videích jsem viděl lidi, kteří na to nadávali, že říkali, že my chceme hrát 4K na 120 FPS, my nechceme tyhle ty věci. OK, Nvidia radši prosazuje novou technologii, někdo může být trošku zklamaný z toho výkonu, na druhou stranu ten výkon není špatný. Ale problém je zase s cenama, k tomu zase se ještě dostaneme, jo. Tady jsou potom už vyšlé hry, které by to měly začít podporovat, jo, takže... Jo, třeba tady to DLS. No, a ceny, že vůbec nejsou lidové, to tady je. Takže teďka, nicméně tadyhle k tomu je to asi všechno, co bych k tomu chtěl říct. Takže teďka se dívám konečně do chatu. Ještě jednou teda Denisovi, že mě upozornil, že mi nefunguje klávesová zkratka na nově přeinstalovaných Windowsech. Budu to potom opravovat. Berhoff psal, že s kvalitou PC tuningu moc nesouhlasí, sice novinky by se měla jmenovat spíše placené novinky. Moc lepších českých webů, které by na tom byly o poznání lépe, neznám. Jak jsem říkal na začátku, ano, zahraniční jsou na tom lépe, protože jsou v angličtině, sledují je lidi z celého světa a ty mají peníze. Tady v Česku je to prostě problém. A jako na PC tuningu, ano, sekce novinky, že tady mají placený novinky, jo, že prostě nějaká firma si chce udělat reklamu, tak jim zaplatí, aby se to tady objevilo, OK, ale když o tom víte, tak jako, jo, no, tak to funguje, no. Že někteří autoři článků, jak jsem říkal, bývají zaujatí a ne vždy úplně objektivní, OK, známe je, ale jak říkám, v Česku neznám moc lepších overall webů osobně, je to můj názor, jo, můžete si najít samozřejmě jiný. Dobrý, máme, jo, už jste dokonce psali, že, no výborně, víte, když mi asi něco nebude fungovat, můžete poslat donate, tím se to jistě vyřeší, tam dostanete text a bude to fajn. Jo, jinak personalizovaná reklama, no já nevím, jak přišli tady na ty úžasná ouška, nevím, co to je za reklamu. Se sluchem snad problém nemám. Linus Drop Things, ano, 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 samozřejmě, zasvěcení ví. A jinak ano, že stíny ve hře si můžete tak nějak jako vygumovat, když si pohrajete s gamou a s různýma filtrama, ano, o tom se nebavím, jo, že třeba v PvP hrách, abyste měli výhodu nad nepřítelem, tak si hru zesvětlíte, tak to se snad už dělá, já nevím, od jakých dob temnějších her, kde vám to dávalo nějakou výhodu, ale jo, tak to samozřejmě jo, já jsem se bavil o té technologii jako takový spíš pro ty atmosféričtější hry. Jo, ten deep learning, ano, jak tady Žraločák psal, že by se ty hry měly vylepšovat díky tomu potom přes ty nový ovladače. Uvidíme, jak to reálně bude fungovat, ale vypadá to zase na další zajímavou technologii. Tak, OK. Šmarja, ty reklamy jsou fakt, tyve, ještě šílenější než obvykle, tyve, co dneska zase během jako vážně, jako tomu, na tohle fakt někdo klikne? No možná omylem, ono je to tak velký, že... Ano, problém PC tuningu, ty banery na stranách jsou tak velký, že na ně často kliknete omylem a potom se divíte, kam se dostanete. Ale ano, svítící tyčinka do ucha vám určitě zlepší sluch, jako věřte tomu. Tak. Tadyhle teda, samozřejmě ten článek teda pokračuje, nicméně k tomu asi tady nikdo z přítomných diváků nemá žádný otázky. K něčemu z tohohle. Aha, už chybí jen Praha, jo, dobrý, tak dobře, nerozebírejme reklamu, rozebírejme téma, takže tohle to, co se týká nových grafických karet, to ten video, co přináší za nový technologie, jsem tady opravdu jenom v základu, ale snad nějak tak všem předestřel, abyste teda věděli, co to je. AMDčko to ještě neumí, ale předpokládá se, že brzo přijdou s něčím vlastním. Jo, potom půjde o to, jestli ten retracing bude zase jenom Nvidia only a AMDčko bude mít něco vlastního a budou se prát o podporu. Jako je to třeba s G-Syncem a FreeSyncem, což už je dneska docela na hlavu, protože jak se ukázalo třeba i Linus, ukazoval v jednom ze svých videí právě na svém kanále, že vy můžete rozjet i právě FreeSync na Nvidia, když nastanou určité specifické podmínky, což by jako jít nemělo. No ale jo, uvidíme, jak to s tím celý dopadne, takže... Řekněme ale, že tyhle ty nový featurey vás nezajímá. Vy si chcete teďka pořídit novou grafickou hru, abyste na tom právě hráli ty svoje hry na vyšší framerate, nebo že chcete konečně něco, co vám rozjede pořádně ty vaše hry ve 4K rozlišení. No dobře, takže co tahle ta nová generace přináší? Tady tyhle ty další teda obrázky můžete si sami potom se proklikat, jo, tady ten deep learning,
jo, co to dál bude umět, NVLink, který nahrazuje SLI, bože, další věci s tím spojený, myslím si, že ty grafiky jsou aktuálně tak drahý, že málo kdo tady z aktuálních diváků nebo záznamů se bude o NVLink zajímat, no v každém případě funguje to trošičku líp než SLIčko, protože to má větší datový přenosy, je to taky větší ten můstek a ve své podstatě no, je to už nutný upgrade, protože SLIčko tak, jak bylo udělané v minulosti, už úplně nestačilo. Jo, co bych tady ještě možná k těm technologiím taky chtěl, kromě tady těch ostatních, co vidíte, zmínit, co je důležité pro právě streamery nebo prostě pro lidi, co dělají videa. Lidé, co mají Nvidia grafickou kartu z těch posledních řad, tak můžou používat NVENC kodek. Místo H264 nebo QuickSync H264 a ten NVENC třeba já sám používám i pro dělání videí jako záznamů, protože záznam ale já jakoby nahrávám na kvalitu 100 megabit, tak nemám problém, že by ten můj obraz nebyl nějak dobrý. Ale pravdou je, že ten NVENC právě vůbec skoro nezatěžuje procesor, protože běží jenom přes grafickou kartu, které na druhou stranu téměř neznatelně jenom snižuje výkon. Takže právě lidé, co měli slabší procesor, že H264 nezvládal a neuměli, nebo díky tomu nemohli streamovat pořádně, tak si pořídili Nvidia grafickou kartu a šli streamovat přes ní a měli vyřešeno. Pravdou však je, že ten NVENC hlavně s nižšími bitratey vypadá trošičku hůř, ten, který byl doposavať, než ten QuickSync nebo i H264, že prostě ta kvalita tím, že to prošlo jenom přes tu grafickou kartu nebo přes to, jak je to řešený, tak byla prostě trošičku nižší. Ale teďka tahle ta nová řada 2000 u Nvidia grafických karet přichází s novým tím encodérem, který právě, jak už to pár lidí testovalo, tak už to vypadá naprosto srovnatelně s H264, někteří říkají i s tou H265. A tudíž je to dobré právě, že vy skutečně budete moct streamovat a nahrávat přes tu grafickou kartu a právě, když normálně nahráváte, tak vám to většinou snižuje výkon počítače, snižuje vám to FPSka ve hře, když to děláte přes tu H264, protože to hodně zatěžuje procesor a potom není tolik výkonu pro, řekněme, tu hru nebo jiný aplikace, teda pokud nemáte opravdu procesor z mnoha thready, z mnoha vlákny. Ale tady tenhle nový NVENC už to sráží, a ta nová generace je opravdu povedená, takže to je jedno z velkých plus, právě říkám pro lidi, kteří pracují takhle s videem, natáčí počítačové hry, dělají streamy. Hodně jim to uleví, že zase budou mít ten obraz i kvalitnější na těch nižších bitratech. Jo, na těch vyšších se nic nezmění, třeba říkám, já jsem doposovat používal NVENC kodek, nebo NVENC kodek, ale tím, že jsem nahrával na 100 megabit, tak tam nebyl žádný rozdíl oproti H264, sám jsem si to mnohokrát porovnával. Ale při těch nižších bitratech 3000 kilobajtů za vteřinu, kilobitů za vteřinu, tak tam to znát bylo, no. Takže to je další dobrá věc, kterou tady integrovali, no. No a potom tady máme nějaký ty další parametry, ale to vás asi moc zajímat nebude. Jinak pokud vím, RTX 2017 zatím u nás v České republice nejsou dostupné, zatím si můžete pořídit jen 2080 nebo 2080 Ti. Takže asi tak. Pocouř krábe, já ho půjdu pustit, chudáka. Odchází. Opustil nás kocour. Tak. Takže. Pokročme dál. Takže tady tohle to zavírám a přejdeme už tadyhle do tohoto článku, kde se podíváme, jak si právě stojí tadyhle. Další úžasná reklama na ouška, tyhle ty ouška dneska jedou, která srovnává právě výkon RTX 2080 a GTX 1080. To je to, co lidi dost zajímá, hlavně ty lidi, co mají docela dost peněz a nemají problém vždycky, když vyjde nějaká nová generace, udělat upgrade. Takže tady tenhle ten článek od Adama Wagnera právě teda, tady mám rozkliklej, tady tenhle ten nás nezajímá, protože tam se hlavně autor zaměřoval opravdu na ty nejvýkonnější grafické karty a také na VR-ko. Takže pokud vás to zajímá, tam ten článek vás spíš bude zajímat. No a tadyhle samozřejmě testovali Founders Edition z grafické karty, jinak na nich se trošku změnil chladič od minulosti, ale tím se tady nebudu zdržovat. Pochopitelně většina grafických karet od výrobců jako Asus, MSI, Gigabyte, EVGAčko, Zotac a spousta dalších, tak ty jejich chladiče jsou lepší. Tady jsem zatím slyšel, že moc úplně se nepovedl ten chladič NVIDIA, byť tam už dali dva větráky.
Takže spíš bych vám asi doporučil potom pořídit nějakou tu edici s vlastním chladičem a možná vlastním PCBčkem. Vlastním tím splošným spojem, ne tady s tím letním základním. No, zase tadyhle máme spoustu technických údajů, tady to porovnávají s kvadrografickýma kartama profesionálníma, ale tohle to jsou asi údaje, které většině lidí moc toho neřeknou. Jo, potom se tady rozebírá, jak to vypadá, ta grafická karta backplate, tady jak je ta záslepka na ten NVLink novej, který nahrazuje SLIčko, když chcete zapojit dvě a více grafických karet, nebo vlastně umí to více? Umí to více jak dvě grafické karty, teď přemýšlím. To asi neumí víc jak dvě. Jo, to by nemělo umět víc. No, potom tady mám z GPU Z-ka nějaký výcusy, takže to jsou tady tyhle ty věci. Potom tady máme testovací sestavu, na který se testovalo samozřejmě. Takže tady máte všechny ty informace k tomu, jak probíhalo testování. A nás teda potom už zajímají samotné ty testy. Tyhle ty ouška, fakt, tyhle, co to je za reklamu? To vypadá jako, že mi ta reklama opravdu trolí, když streamuju vysloveně. Tak, advertising. Pojďme dolů. Moc grafických karet tady neporovnávají. Porovnávají samozřejmě ty nejvýkonnější, jo. A z toho, co tady teda vidíme, je právě teda srovnání, pochopitelně, 1080 Ti, jako nejvýkonnější grafické karty minulé řady, 1000, když nepočítáme Titany, který podle Nvidia, že jo, nebyly na hry, ale lidé si na to stejně kupovali. No a potom teda vidíme, že teda RTX 2080, ta Founders Edition, teda je výkonnější o 2%, tady ve Farstrikeu například, jo. Tady když se podíváme dál, tak zase vidíme, že třeba tady v tom testu nějaký 2% ztrácí. Takže overall tady z těch testů nějak tak vychází, že no tady aspoň na tyhle ty stránce, že jsou si tak nějak jako podobně ty grafické karty. Jo, tady dokonce vítězí o 5%. Když jsem se díval na spoustu testů, na spoustě webech a tak nějak jsem si to průměroval, obecně mi vyšlo, že ta nová RTX 2080 v tom provedení Founder Edition je asi výkonnější někde mezi 2-5% v průměru oproti 1080. Nicméně, pokud máte TIčku, pokud máte 1080 TIčko, nicméně v nějaké speciální edici, jo, tak vidíte, že zase to trošku ztrácí, ale to je tím, že tady ta Founders edice má trošku malinko problémy s tím chlazením, ten boost na, který je taky už snad teďka ve verzi 4 nebo kolik, jo, že se to jak vlastně se boostuje ta grafická karta, když je dostatečně chlazená, má nějakou optimální spotřebu, tak si zvyšuje, že jo, takt, tak právě kvůli tomu trošku horšímu chlazení toho chladiče někdy jde trošku dolů. Očekávám, že až se začnou testovat ty custom edice od těch různých dalších výrobců s vlastními chladiči, že ten výkon ještě trošku poporoste. No ale řekněme si tak nějak v kostce zjednodušeně, že z předchozí generace 1080 Ti a nová 2080 mají ten výkon velice podobný. Důležitá je potom ještě spotřeba. Na tu se tady taky můžeme vlastně rovnou podívat. Tady to teda testovali v AVPčku kvůli zpětný kompatibilitě, bože, už jde se zvukem reklama. No a tady teda například, když testovali jenom v ploše, tak jim to vyšlo tady 137,7 W, ale to je celého počítače příkon, jo, ne jenom ty grafické karty pochopitelně. Tadyhle v AVP benchmarku, který oni právě používají kvůli zpětný kompatibilitě, tak tadyhle, jak vidíte, tak ta spotřeba vycházela nějak takto, velice podobně. Ale zase, co jsem koukal tak nějak obecně, tak ta Founders Edition 2080 oproti té původní 1080 Ti referenční, tu spotřebu má malinko lepší. No. Takže tady zase můžete vidět nějaký ty další rozdíly. Například zase tady v tomhletom testu, jo, na tom byla trošičku lépe, ale jak říkám, teďka já spíš mluvím o těch údajích, o kterých jsem se tak nějak přesvědčil na mnoha webech, kde jsem to srovnával, jo. Tady oni zrovna naměřili tyhle ty údaje. No, tady sami se na to můžete podívat na PC tuningu. Já to tady asi víc procházet nebudu, koukám, že ještě spotřebu tady měřili v jedničkách 2018. Tady v tomhletom testu, tady opět procentuálně jak to vychází. Takže pokud má někdo teďka v počítači 1080 Ti, retracing ho nezajímá, má ji přetaktovanou, má tam dobrý chladič, tak má ve své podstatě to, co je teďka nová 2080. Pravděpodobně na tomhletom ale budete mít trošku horší spotřebu.
a až začnou vycházet nějaký ty zajímavý editce, tak ten výkon tady ty 2080 to ještě víc dorovná, jo. Ale ty lidi moc teďka nemají důvod, řekněme, k upgradeům. RTX 2080 Ti, což je ve své podstatě to, co dřív býval Titan, tak jak jsem se dozvěděl, podle Nvidia samotný, tak to už je trošku jiná liga, ale taky za trochu jiný peníze. K cenám se ještě pochopitelně dostaneme, takže tady máte, co se týká věci ohledně spotřeby, a tady jsme si ukazovali výkon ve 3D Marku. Pojďme se podívat trošku dál, tak oni tady mají Alien vs Predator zase benchmark kvůli zpětný kompatibilitě, protože na tom testují už dlouhé roky, že? Takže tadyhle, když testovali Full HD rozlišení, tak naměřili tyhle ty FPSka. Předpokládám, co to FPS, co jiného by to bylo. No. A jo, jinak tady, když přesto projíždím, tak vidíte vy i ty ceny, jo, jako který tady mají uvedený. Takže tady v tom testu nejvýkonnější byla právě přetaktovaná tady tahle ta edice Aurus. Přes je to Aurus? Netuším, jak se to přesně má vyslovovat. Každý případ je tahle ta přetaktovaná verze 1080 Ti tady vítězila. Jo, ale pochopitelně se má větší spotřebu. A tady vyšlo jim to na stejno. Tadyhle, když už teda nastavili high, tak se to nám zase trošičku změnilo, ale taky tady na tom zatím ta Nvidia 2080 nebyla úplně OK. Ale zase musíte si uvědomit, je to novinka. To, že teďka třeba v některých textech je horší, jak ta předchozí generace top karta, to ještě není úplně jako směrodatný, protože budou se aktualizovat ovladače. Jo? Tam teďka je hodně vývoje, má to ten deep learning, takže se dá očekávat snad, že opravdu ty ovladače se budou zlepšovat o dost lépe než v minulosti, že ten nárůst výkonu tam bude. Jo? A teda tím pádem tady tyhle ty hodnoty třeba za měsíc, za dva, kdyby se to znova přetestovalo s nejnovějšíma ovladačema, tak už to bude o pár procent tady nahoře a bude třeba vítězit i proti té přetaktované 1080 Ti. Navíc, jak říkám, přijdou nové modely té RTX 2080, už jsou i, co jsem se koukal, na obchodech někde zalistovaný, a ty mají lepší chladiče a opět tím pádem ten turbo boost půjde nahoru, potom už budou přetaktovaný zase verze rovnou z výroby, takže díky tomu všemu se ty čísla hodně změní, ale tohle to pro nějaký ten základní nástřel už nám tak něco říká, že jo. Že tady potom samozřejmě testovali i ve vyšších rozlišeních, no a zatím ta předchozí generace vítězila. Což prostě bych řekl, že je taky dáno těma driverama, a to jsem viděl i na mnoha jiných testech. No a potom tady máme Battlefield 1, pochopitelně, jo, kde se můžete podívat, jak na tom ty grafické karty jsou. V různých nastavení, jo, tady máte DirectX 11, nastavení Ultra Full HD. Tady to měřili v DirectX 12. A tak dále, jo. Takže ve své podstatě tady se můžete podívat na ten svůj nějaký oblíbený titul, který chcete hrát, nebo vás prostě zajímá, jak tam ta grafická karta je na tom výkonnostně. Tady je třeba vidět, že v GTA 5 z nějakého důvodu je na tom nejlépe ta RTX 2080. Tady v tomhletom rozlišení už ne, ale je pořád lepší jak 1080 Ti v základní verzi. A tady se nám už ve 4K opět propadla na pomyslné poslední místo, ale jak vidíte, ty rozdíly v těch FPS jsou opravdu minimální tady mezi těma dvěma aspoň, takže to zase budou dělat ty ovladače ještě. No a jinak tady vždycky si všimněte i toho srovnání s tím, co nabízí AMDčko. Hold, ty jsou teďka výkonnostně na tom trošku hůř. A to je taky ten důvod, proč Nvidia mohla nastavit takový ceny, jaký teďka nastavili. No, takže tady to je asi tady k tomu výkonu. Pochopitelně zase, kdyby vás zajímalo, jak je na tom 2080 Ti ve 4K rozlišení, tak se můžete podívat na tady tenhle článek. Ale já si myslím, že v tuhle chvíli je zbytečné, abych to tady sám projížděl. A jinak pro spoustu lidí bude zajímavá 2070, jakmile bude dostupná, protože ta snad cenou bude na tom trošku lépe. Takže tady ve Witcherovi ve rozlišení právě 1440p můžeme vidět, že aktuálně třeba vítězí RTX 2080 na plné čáře. Tady nějak je vidět, že buď ten engine, na kterým to běží, nebo už má lepší podporu ovladačů, jo, že není hra jako hra prostě. A vidíte, že i ve 4K docela dominuje i oproti tahle té přetaktované verzi. Jo, přitom tahle ta grafická karta má o poznání menší spotřebu než tato. No, a ještě se ovladačema bude vylepšovat. Takže tady to máte, tak. Fajn, takže teďka já se zase zahladím do chatu.
Tak a já teda doufám, že jsem se nepřeřekl nějak extrémně mnohokrát. Takže se zase přepneme sem. Jo, tahle klávesová zkrátka mi funguje, ať na chvilku teda nahlížím do toho chatu, co mi tam píšete. Takže David Jaho tady psal otázku, jaké budou mít vliv nové grafiky na cenu současných generací karet. No tak právě. To mě dostává k tomu, že pokud jste si teďka chtěli pořídit novou grafickou kartu a doufali jste, že právě bude nějak o poznání výkonnější než ta předešlá generace od Nvidia, tak teďka já bych právě vám doporučil, podívejte se, pokud se toho nebojíte a pokud najdete nějakého solidního kupce, bazarově se teďka dají docela dobře koupit 1080 a 1080 Tičko, kterým opravdu spadla cena v bazarech. V obchodech nový ani moc ne, tam to cenama nezahýbalo. Ale bazarově je přece jenom opravdu dost lidí, kteří si ty 2080 Ti koupí a zbavujou se svojich současných 1080 Tiček, 1080. Jsou takový lidé. Takže ty začaly prodávat svoje grafické karty a proto už na bazarech jich docela přibylo. Jo, mě je docela velký zájem, takže už možná někde jsou i vykoupený, ale dají se sehnat za dost menší peníze. Takže jak jste viděli, pokud vás nezajímá retracing a nevadí vám, že budete mít asi malinkou větší spotřebu, tak v tuto chvíli není vůbec špatnou koupit nějakou 1080, 1080 Tičko z druhé ruky, pokud víte, že ten obchodník vás nějak jako neošidí. Takže to je asi otázka zodpovězená. Takže jinak tady koukám, probíhaly rozprávky mezi diváky, pochopitelně, jinak zase připomínám, pokud máte otázku na mě, dejte tam to Czech Geek Studio, zpráv v chatu je hodně a já se nechci zdržovat tím, že bych četl úplně všechno, takže já to projíždím očima a hledám něco, co se týká mě. Jinak jestli jsem někdy řekl RTX 2017, tak se omlouvám. Jinak, že RTX 2070 se má začít prodávat 17. října snad, jak tady psal Berhoff, ano, tu informaci jsem také zaslechl, někde přečetl, takže snad ano. Tomu jsem se ještě chtěl dostat, až se podíváme na ty ceny a co je teďka dostupný v obchodech, což je ještě v plánu. Tak, ale už musím trošku zrychlit, ať ještě stihneme potom to druhý téma a nějakou tu diskuzi. Jak tady Rolip psal, že mu nejdou nainstalovat ovladače, samozřejmě podpora ovladačů ještě pro řadu GTX grafických karet bude dlouhou dobu. Jestli ti nejdou nainstalovat ty ovladače, tak to je spíš nějaký tvůj specifický problém, jo? Tam není to, že by Nvidia si řekla, hej, máme novou generaci grafických karet, takže pro všechny předchozí přestáváme dělat. Jako třeba pro grafiky starý 10 let už nevycházejí updaty driverů, to je fakt, ale 10 let ne, jako 2-3 roky, jo? Ano, a jinak jak tady psal Žralčák, NVLink není pro více jak dvě grafické karty, no. Vypadá to tak skutku. Leda byste, když byste měli 4, tak byste možná připojili 2 a 2. V jednom počítači, když máte 4 PCI Express sloty, že byste měli vlastně takhle 2, no, ale spolu, že byste je dali do toho, to asi fakt neumí. Nevím, jestli se to plánuje ani do budoucna. To je třeba jedna z věcí, kterou jsem nestihl zjistit před začátkem streamu, protože jsem si nastavoval počítač po reinstalaci Windowsu. Jinak, že referenční PCB je naprostý overkill, jak tady Berhoff taky psal, to je fakt. Nicméně jsou i výrobci, který už nabízí svoje vlastní PCBčko, jo, ten tištěný spoj s tím, jak jsou tam rozmístěné ty paměti a napájecí kaskáda, všechno kolem toho. A samozřejmě tyhle ty nějaký speciální edice jsou často dražší a jsou právě určený pro extrémní taktování, třeba právě pod kapalným dusíkem. Jak jestli někdo nevíte, jak tady psal v chatu, LN2 je kapalný dusík zkrátka. Tak jde o to, že EVGAčko už vydali svoji vlastní řadu těch grafických karet s nereferenčním PCB a stojí prakticky stejně jako ta Founders edice a má přitom lepší chladič. A tam je to ještě větší overkill, když jsem se koukal na to, jak to oni udělali. Oni například na některých těch nereferenčních PCB dali dál od sebe ty cívky, kondíky, dali ty paměti trošku dál od sebe, takže se vzájemně tolik nezahřívají, lépe se to chladí, potom na to nalepili ten svůj lépe řešený chladič. Takže když jsem mluvil o tom nereferenčním PCB, tak právě mi šlo o to, že za stejný peníze můžete mít ještě něco lepšího často. Jsou potom i extra speciální edice právě pro to extrémní taktování a ty jsou dražší, ale říkám, už jsem viděl, že jsou i za stejný peníze jako Founders Edition lepší grafiky z nereferenční PCB, takže asi tak, proto jsem to zmiňoval z tohohle
ohledu. Jinak jak tady Poviaro psal, čím vyšší rozlišení, tím větší zlepšení RTX, no není to ve všech hrách zdaleka, jako může se na sám podívat na ty testy, že byly mnohé hry, kde to bylo přesně obráceně. Že se na tom třeba něco zlepší s tím, jak se ty ovladače budou vylepšovat, to je docela možný. Tak, jinak já koukám, že se nám tady pustili trošku jiný soundtracky, než jsem původně chtěl. Paďme se sem. Tohle tady chci, aby tady hrálo, nic jinýho. Různý, se tady máme začala pouštět nějaká jiná ta. A je to správně? A je to správně. Já to mám tak stlumený, že to skoro neslyším, takže... Jo, mašinky jsou ve středu. Je to v událostech, přesně jak... Sal žraločák. Jinak... ano, prodávají se 1080ky, na kterých se těžily kryptoměny. Ale pokud to vysloveně nejsou ty těžařské, které třeba nemají ani displej výstupy, tak jako není problém koupit i takovou. Prostě pokud je v dobrým stavu, pokud ani třeba někdo těžil půl rok, tak jako ta grafická karta ještě nutně nemusí být na odpis. Jako jsou samozřejmě takové, které jeli prostě x stovek hodin v plné zátěži, tak ty na nich se to může nějak projevit, ale prostě když říkám, musíte najít solidního obchodníka, no. Když vám dá nějakou jistotu, že prostě ta grafická karta vám neklekne za pár hodin, když ji pustíte, tak asi tak, no. Samozřejmě vždycky, když kupujete něco z druhé ruky, tak tam máte nějaký risk, no. Nějak na GS9300M furt vychází drivery, dokonce jo. Já vím, že jsem teďka nedávno u nějakého zákazníka aktualizoval, nedávno jsem aktualizoval nějaký drivery a právě překvapilo mě, že u jiného zákazníka jsem asi před 5 lety stejnou grafickou kartu, co tam měl, a to byla právě taky nějaká z řady 9000, mám dojem, aktualizoval a já jsem tam tehdy, teďka nedávno právě jsem stahoval drivery a byla to úplně ta samá verze jako před 5 lety, jako přímo ze strany Nvidia, jak jsem si říkal, wow, to nepřišla žádná aktualizace mezi tím. Kdyby jsem se fakt jako překouk? No, nevím, možný. A jinak, ano, jak tady Berhov zase psal, prodávají se nereferenční PCB s Overkill VRMkem za docela lidový ceny. Takže, jo, no, jako, jsou lidové ceny takové nějaké. Jinak, jak tady Radeon.cz se ptá, jak jsem říkal na začátku streamu, na tyhle ty otázky, já budu odpovídat až úplně na konci, protože já mám ještě moc věcí co probrat, takže teďka věci k tématu jedu. Ale jinak ta deska vypadá zbytečně draze, no. Jak už tady to Il psal. Takže vypadá to, že žádný další dotazy tu nejsou. Takže se posuneme zase o krok dále. Ještě co se teda týká toho značení těch karet. Já doufám, že teď se to přeplo. Tady už mi to funguje. Co se ještě týká teda značení těch grafických karet. Já už teďka tady zabrousím do obchodu. Já jsem si tady například otevřel CZCčko. Otevřel jsem si tady Alzu, našeho milého Alzáka. Tady zase jenom říkám, nejsem zaplacený, abych ukazoval tyhle ty stránky, já prostě ukazuju tady tenhle, já jsem původně chtěl otevřít jenom CZCčko, jenom z toho důvodu, že mám prostě rád, jak tady mají udělaný filtry, že je to prostě aspoň pro mě přehledný, dobře se mi v tom manipuluje, hledají věci. A potom jsem si právě řekl, aby mě někdo nenařkl, že jsem zaplacený tady CZCčkem, tak jsem otevřel i Alzu, abych jako ukázal, že fakt ne. A pojďme se tady rovnou podívat teda, co už se u nás teda dá koupit z těch grafických karet. Tady se můžeme rovnou podívat, že mají zalistovaný RTX. RTX začínají tam, kde GTX končí, to mají docela pěkně pomenovaný, no. A teďka tadyhle, když se podíváme od nejlevnějších grafických karet, tak skutečně ještě 2070ky se neprodávají, pokud vím, ještě ani nikde jako oficiálně nebyly testovaný, nebo jsem to minimálně nezahlédl, pokud se pletu, klidně někdo tady hoďte link, ať se na to lidi můžou podívat. No a jak vidíte, zatím se objednávají některé už jsou skladem, třeba tady Gainwardu už jsou nějaké skladem. No a vidíme, že teda 2080 nám stojí nádherných v tomhletom třeba případě tadyhle 23 647 korun, jej! Jo, to není úplně levný produkt, ale my můžeme samozřejmě skorolovat ještě níž tadyhle. No, máme i za 26 tisíc, ty nejlevnější tady třeba můžeme vidět za nějakých 22 510, 19 tisíc řekněme bez DPH. Ale my se můžeme dostat samozřejmě i sem, kde nám začíná kategorie 2080 Ti, což jsou grafické karty výkonnější než všechno, co bylo doposavať, jsou dokonce výkonnější než ty Titan V. Pokud se ne... Jo, jsou výkonnější, ale je to Titan V, myslím. No a pochopitelně tomu taky odpovídá cena, takže to asi většina lidí si tohle to nebude pořizovat grafickou kartu v ceně dost
výkonného jiného počítače celého. Jo, ale ceny jsou teďka vyšponované nahoru a to je další věc, která byla kritizovaná mnoho lidí tím, že prostě Nvidia je nenažraná a že je úplně neuvěřitelný, jak si nastavili ceny. Protože vždyť právě 1080, když se podíváme na 1080, tak 1080, ježišmarja. No a to je právě ten důvod, proč nám třeba takrát alzuju, protože vidíte, jo, tohle je filtr, jako vyberte si, no. Musíte na to nechat chvíli myšítko, abyste viděli, co tam je, jo. Ale když budu zoomovat, ne, nespraví se to, jo. Proto prostě já, když někde ukazuju něco divákům, tak je to na stránkách CZCčka, protože prostě tam filtry mají lepší. No ale takže, když se podíváme tohle, ano, tak tohle je 1080, tak 1080 se stále prodávají za nějakých těch, WTF? Proč jsem si zatáhl 1080, tak je to tu 1060. Toto. No, dobře, tady nám teda začínají 1080, odsaď zdá se. Ne, odsaď jo. Takže ty máme nějakých, jo, oni jsou tady, koukám, nějaký rozbalený. No ale řekněme těch 15 000, kolem toho se na to pohybuje až 16 000 za nějaký ty lepší edice. Jo, takže jak jsme se dostali od tohohle, když se podíváme pro změnu na stránky CZCčka, který jsem tady koukal, možná trošku přehnaně nazoomoval, ale to nevadí. Když se teďka podíváme teda tady na Nvidia. Takže tady nemají zalistovaný takhle. Jo, opět. Jak jsme se dostali od 15 000 aktuálních a 16 000 za lepší trošku kousky k 23 a více tisícům? Inu. Jde jednak o to, že jak jsme zjistili, ty RTX 2080 jsou prostě téměř stejně výkonné, jsou trošku víc, nabízí nové technologie, výkonné právě jako 1080 Ti. A tento zatah, ne, to je 1050, aha, tak tady je to. Počkej, tady je dvakrát, jo, tady je, tak, dobrý. Tak, no a 1080 Ti, jak můžete vidět, se prodává za těch 19-20 tisíc. No, takže pochopitelně z toho důvodu, těsně vedle, z toho důvodu oni tu cenu vyšponovali ještě o 3 tisíce nahoru, protože hej, novinka, retracing, deep learning a další spousta nových věcí a výkon to má prakticky stejný při stejné ne-li nižší spotřebě, s tím, že se dá očekávat ještě narůst výkonu díky driveru. No. Ale v minulosti to většinou bylo tak, že právě ta další generace stála stejný nebo velice podobný peníze jako ta předchozí, ale nabízela právě o 20, o 40, o 50% výkonu navíc. Tady Nvidia udělala, prodáme vám novou generaci za ceny, které odpovídaly výkonnější grafice z minulé generace, která je stejně výkonná jako ta z té novější. Což je trošičku jako BDS move, pochopitelně, který se dá kritizovat, ale zase, uvědomme si, jo, růžový brýle pryč, žijeme ve skutečném světě. Proč tomu tak je? No, důvod je prostě jednoduchý. V téhletý výkonnostní kategorii Nvidia už prostě roky, pomalu, nemá konkurenci. AMDčko, jako ve střední třídě, RX 570, 580, OK grafiky za ty peníze rozhodně, v DirectX 12 dosahují lepších výkonů než GeForce často, ale prostě nic výkonnějšího oni nemají, co by posadili, nebo jako mají, ale zase s jakou spotřebou, jakýma provozníma vlastnostma, jo, proti 1080. Jo, proti 1080 neměli nic, proti Titanům neměli nic. A teďka, když Nvidia vydala novou řadu, no tak vyšponovala ceny, protože se chová jako obchodně v kapitalistické společnosti tak, jak se chováte, když máte jako částečný monopol na trhu téhle té cenové relaci výkonných grafických karet. Takže musíte jinými slovy podporovat AMDčko, protože když AMDčko podobně jako Intelu teďka jako pořádně vyplácali kožich s procesorama, tak když teďka AMDčku se začnou dařit i grafiky, aby pořádně konkurovali Nvidia, no tak to zase udělá něco s cenama, snad půjdou dolů a konkurence se nám postará o to, že my zákazníci budeme mít z čeho vybírat a ceny budou pro nás lepší díky konkurenčnímu boji. Takže, jak říkám, jako já osobně, jo, protože já jsem taky podnikatel prostě a já prostě chápu, že z jejich pohledu
je situace na trhu, že můžou rejžovat peníze, no tak to dělaj. Protože co si budem povídat, jakákoliv firma na světě, jejím primárním smyslem a cílem je maximalizovat svůj zisk. Potom samozřejmě se snaží myslet i na takový ty věci jako kolem environmentalismu a zelení k přírodě a podobně, ale to už pracuje pro jejich PR-ko ve svý podstatě, ale vždycky prostě chcete maximalizovat zisk. I kvůli tomu, abyste zaměstnali třeba další lidi, že jo? Nebo v lepším případě, pokud jste hodný na svý zaměstnance, což taky některé firmy pochopitelně jsou, ne všichni jsou jenom hajzlové, že jo, tak některé firmy i zvedají potom platy i normálním zaměstnancům, nejenom manažerům, že jo, jak se někdy taky jako tvrdí, že jo, že je to špatný v té korporátní sféře. No tak takhle to hold tady jako v té naší tržní ekonomice funguje. Takže Nvidia prostě vyšponovala takhle ceny. Protože AMDčko aktuálně nemá čím odpovědět. Taková je realita. A musíte si zase zároveň uvědomit, že právě například, když se podíváme na ty 2080 Tička, tak tohle to je opravdu grafická karta, která by se původně, jo, před lety prodávala jako Titan, jo. A to, co by potom vydala Nvidia jako 2080 Tičko, byla trošku ořezaná tato grafika. Oni, když si prostě vzpomenete, tak oni to vždycky dělali v minulosti tak, že vydali třeba tu 1080ku, potom nějakou dobu nic nebylo, potom vydali Titan, který právě stál těch 30 000 klidně, a potom po chvilce po vydání Titanu udělali trošičku méně výkonnej, ale téměř stejnou 1080 Ti, a všichni lidi, co si tehdy koupili za nehorázný peníze toho Titana, tak zaplakali, protože za něj dali o 10 000 víc a výkon to mělo velice podobnej jak ta 1080 Ti. Teďka udělali změnu, rovnou vydali 2080 Ti a máte tu grafiku rovnou. A ta cena ale odpovídá zase tomu Titanu, protože hej, nemáme konkurenci. A lidé jim ty Titany nebo Titány, říkají tomu jak chcete, oni jim to lidi, byť oni to jako marketovali, že to není jakoby pro hry, že to je spíš pro už jako to pracovní nějaký nasazení, tak stejně lidi si to kupovali, protože na tom ty hry šly hrát taky velice dobře, že jo, hlavně třeba ve 4K. No takže si řekli Nvidia, když to řeknu mezi nějakých chrupul, řekli si fuck off, rovnou vydáme tuhle tu grafickou kartu, nebudeme tomu říkat Titan, ať si na tom hrajou. A oni samozřejmě udělali se quattro grafickou kartu, že jo, která je to pro to pracovní nasazení skutečně, takže to je další taková změna tady v tomhle tom. Tak, takže to je teďka, co se týká tady toho, jak jsou na tom ceny, jaký důvody k tomu vedou, jak to prostě vidím, taková je bohužel realita, takže musíme fandit AMDčku, aby v tom konkurenční boji zase začali trošku něco dělat i na té stránce těch high-end grafických karet, nejenom procesorů. No a to je asi tak všecko, tady k RTX grafickým kartám od Nvidia. Takže pokud tady ještě máte k tomu nějaké otázky, tady k tomuhle, nová reklama, tak se klidně ptejte, ale ode mě v tuto chvíli je to asi všecko tady ke grafickým kartám. Takže rychle otázky a já se ještě teda přesunu k druhému tématu, což asi neproberu tak dlouho, jak bych chtěl. Ale potom ještě chci rozhodně udělat tu diskuzní část, kde vy se teda budete moct ptát na nějaký ty technické věci mimo téma, takže jo, já jsem řekl quattro. Jo, Berhofet, děkuju za upozornění. Je to quadro. Ano, moje výslovnost někdy je špatná. Omlouvám se za to. Jo. Tak, ale jinak koukám, že teďka tu nic nebylo, takže teďka jsem snad vysvětlil nějaký ty další věci ohledně toho, jaká je prostě realita trhu, jako jo. Jak to funguje. Ono se o tom třeba moc nemluví, není to pěkný, že jo, všichni by se chtěli někdy žít i v ty sociální idylce, ale tam má taky svoje nevýhody, že. Tak hold. Teďka je to vlastně v podstatě stejný jako v herním průmyslu. Když se vám nelíbí, co se děje v herním průmyslu, když se vám nelíbí, nějaká herní společnost se chová, že vydává nějaký nedokončený tituly nebo jsou s nima nějaký problémy, tak jako nejjednodušší, co uděláte, je, že potom to nebudete kupovat, ten jiný produkt. Tím vy dáte jasně najevo, že takhle se chovat nemůže ta společnost. Pokud teďka Nvidia vydá 2080, která stojí jako v minulý generaci 1080 Ti, a lidi jim to kupujou, tak hádejte co, oni to budou dělat dál a ještě přituhne.
jediný způsob, jak proti takovýmhle věcem, pokud s nima nesouhlasíme, jak my normální lidi, zákazníci s tím můžeme bojovat, je, že to nebudeme kupovat. Tak to hold je, no, takže já jsem taková ještě odbočka.